Ahoj, já jsem Rako Žušník z běžického blogu Prostě běž a tady jsem na Staroměstském náměstí se svým přítelem a kamarádem, který se rozhodl se mnou běžet New Yorkský maraton, který se rozhodl vrátit tam, kde to všechno začalo, v New Yorku. Tady ze Staroměstského náměstí v Praze je to do New Yorku 6600 km. Pojďme rychlým krokem, skokem do New Yorku. Prostě běž! Začne letošní mrazivý New Yorkský maraton. Pojďme si říct, kdo to je Terry Bear. Terry Bear je medvídek hrdina, který pomáhá opuštěným dětem prostřednictvím nadace Terezy Maxové, pomáhá rodinám s náhradní a pěstounskou péči. A i ty můžeš prostřednictvím plyšáka pomoci. Já jsem teďka u našeho stanu zázemí a jsme v podstatě u paty u Verazána na Rose Bridge. Malinko fouká, jak jsme u té vody, ale jinak si myslím, že je úplně ideální počasí na běh, protože svítí sluníčko, tak může být takových 8-9 stupňů. A je to nádhera, je fakt nádherný den. New Yorkský maraton se běží přes 5 velkých mostů a tady je 5 mých doporučení pro tvůj první maraton. Číslo jedna, rada číslo jedna. Neboj se toho, neboj se běžet maraton. Podívej se kolem mě. Běhat maraton může opravdu úplně každý. Most číslo dvě a druhé doporučení pro ty, kteří si chtějí zaběhnout poprvé maraton. Nepodceňuj. Trénuj. Most číslo 3. Respekt. Měj respekt, je má rada číslo 3, protože je potřeba mít respekt ke svému tělu, ostatním běžcům a k trati samotné.
běžíte? Most, čtvrtá rada. Nepřepal začátek. Maraton je opravdu dlouhý. V Česku se mě dokonce ptali, kolik kilometrů je ten newyorský. Takže znovu opakuji, maraton je dlouhý. 42 km, 195 metrů. Nepřepal začátek. Běž úplně pomalu. Toto je 32. kilometr a tady začínají všichni, kteří přepali začátek, tuhnout. A protože maraton je dlouhý, pojďme se zeptat těch, kteří běží dneska s námi, s Teriberem. Jsou z česká zástupkyně, reprezentantky Power Teamu, Barbora a Ivana. Jaké jsou jejich rady pro ty, kteří zkusí maraton poprvé? Pět rad pro začínající maratony, pro první maraton. Užít si to. Nepřepálit začátek, neskoušet nic novýho, nesnažit se natrénovat nic na poslední chvíli, mít vyzkoušenou výživu a pátá rada, užít si to. Takže pět doporučení na první maraton. Vyberte si místo na první maraton, který máte rádi, nebo který se vám líbí, nebo chcete poznat. Trénujte, ale relaxujte v přímém poměru, úměrosti. Při tréninku si vyzkoušejte výživu, která vám vyhovuje. 42 km nedáte na vodu a jeden banán. Nepřepálte začátek a pořádně se oblečte před startem, ať nezmrznete. A je rada, neboj se toho. Neboj se toho, maraton opravdu může běžet každý. Tady jsme na nějakém 34. 33. kilometru. Vidíte, že už ti lidi toho mají dost. Jo? Já to otočím. Ale maraton není nemožný. V podstatě lze zaběhnout v každém věku, pokud člověk bere vážně přípravu a trénuje alespoň 100 dnů, já bych spíš řekl 6 měsíců. Takže stále jsme v Bronxu, za chvíli doběhnu na Manhattan. Jinak to počasí bylo fantastické, až teď se to trošku zhoršilo. Pište do komentářů, jestli jste už maraton běželi, případně jestli nad tím tak jako přemýšlíte. Pokud jste ho běželi, tak zkuste napsat vaše doporučení k těm, kteří ho ještě neběželi. A vy, kteří jste neběželi, napište vaše obavy, proč si myslíte, že třeba ten maraton ti nestojí za to, nechceš ho běhat, myslíš, že ho nedáš. A já společně s ostatními se pokusím ti na ty Poslední most. A teď přemýšlím, jak to udělat. Já si to vlastně z toho videa vemu. Takže teď uděláme oficiální video do videa. Živě. A bude to na dvakrát, protože to video, které já připravuju ve dvou jazycích. Jedním jazykem je má rodná milá čeština. A tím druhým jazykem je španělština. Takže teď si uděláme ten živý vstup, který já vlastně vstáhnu a vystřihnu z toho videa. A, takže podíváme se. Otočíme. Máme tady poslední most newyorského maratonu. A poslední pátou radu. Poslední pátá rada je užij si to. Užij si celý maraton od začátku do konce. Pokud budeš dodržovat ty první čtyři, tak ta pátá je jednoduchá.
vedle toho, že si zaregistruj tento YouTube kanál, je užij si to a podívej se na náš doběh s Teddybearem do cíle. Takže to byla česká verze a teď půjdeme na španělskou verzi. To je možná lepší takhle. Tak, španělská verze je bez Teddybeara. Aquí está el último puente. Quinto puente de la maratón de Nueva York y mi quinto último consejo. Mi quinto último consejo para los que corren maratón de Nueva York es regístrate este YouTube canal. No. Puedes si te gusta este vídeo. Pero el último consejo es simple. Disfruta la carrera porque vale la pena. Mira la gente. Takže to byla španělská verze. Doufám, že jsem vás tím nenudil a máme tady 21. míli. Já to tady přepnu. Vidíš? Tak, to nebyl 21. kilometr, ale 21. míle. A už jsme na Manhattanu. A teď už jenom kousek do kopce, kousek parkem a budeme v cíli. Na newyorském maratonu jsou takové medical, lékařské zastávky, které ze začátku byly jenom prázdné a teď těch posledních 3-4 začíná být fronta. A je to přesně, co jsem říkal na každém závodě, je důležité nepřepálit začátek. Já si tady vemu vodu. Mě mrzí, že nemám tu interakci vlastně s váma, protože to na tom telefonu nevidím a ještě jednou se omlouvám, prostě jsem nemohl nějakým způsobem vyřešit, leda, že bych běžel za 2:20 nebo tak nějak. Jinak se mnou tady dneska je tým adventního běhání. Jsou tady 3 nebo 4 zástupci adventního běhání. A mezi nimi je Barbora Soukupová a Ivana. A jedna běží hodně přede mnou a jedna běží kousek za mnou. Takže bychom se měli v cíli nějakým způsobem srazit. Jinak Barbora Soukupová dneska dávala 2 přímé vstupy do rádia a České televize právě z tohoto newyorského maratonu. A já se rozběhnu. 1240 budek záchodových pro 50 000 běžců. Když jsem si dal ten telefon obrácený, tak se podívám špatně do kamery. Takže pokud jsi unavený z toho živého vstupu, tak to vypni, protože opravdu ta příprava moc velká nebyla. Ale můžu zhodnotit tu mou přípravu na New Yorkský maraton. Ty, pokud jsi ji sledoval, tak na mém blogu prostě vyjde několik videí, tak nějak po týdnu, po 14 dnech. A já jsem se dozvěděl, že poběžím tady. New Yorkský maraton 90 dnů před dneškem, 3. listopadem. Což je na přípravu málo. A to je taky ten důvod, proč poběžím něco přes kousek přes 4 hodiny. Protože jsem si sám pro sebe spočítal, že to zranění a ta bolest za zlepšení na maraton o 10 minut nemyslím vůči svému nejlepšímu času, ale o 10 minut vůči tomu času, který zaběhnu dneska, mě za to nestojí, takže si to užívám a natáčím to video z 5 mostů. A to jsou má doporučení pro ty, kteří přemýšlí nad tím, že by si někdy v budoucnu zaběhli svůj první maraton. No ale tady máme tu, která mě teď předběhne, to je Ivana, zástupkyně adventního běhání a růžové síly. Takže Ivano, běží se dobře.
Ty vole, já už toho mám plný zuby. Dobře, tak my to potom zrekapitulujeme v klidu. Jo. A... Běž. Já mám živý vstup, takže... Je pardon. Ne, to je ideální. Ale my ti nechceme rušit tvůj závod, jinak Joana běhá krásně. Takže nakonec skončím se zástupci adventního běhání na třetím krásném místě medailovém. Takže ještě jednou, pište tady do komentářů, jak to máte s vaším prvním maratonem. A je to tady. Já se s vámi rozloučím se všemi na 35. kilometru. My jsme mohli sprintovat. Takže tady máme 35. Tak. Tam je za mnou, 35, viděli jste, a 7 kilometrů mi zbývá do cíle newyorského maratonu. A tak jak říkám, rade číslo 5, užiju si to. Hey yo, make some noise one time, big shout out to the runners, y'all make some noise for yourself. I go by the name of Evan Lasoul, and this is my song America. DJ, you can spin that. Hey. Takže ještě jednou, děkuji za přízeň, děkuji za podporu, běžte běhat. Cílovou rovinku a jak jsem říkal na začátku, je potřeba si to užít.